Zdravím, já jsem Superkravaťák a vítám vás u dalšího replay ze hry World of Tanks. Tentokrát si ukážeme hru na mapě Step. Jsem tady v tom čtyřkovém malinkatém americkém tančíku, respektive stíhači tanku M8A1, vybaven 57 mm flusačkou. A když říkám flusačku, tak opravdu dáváte, nebo alfu máte 75 a podívejte se, ta rychlost střelby 2,15 vteřiny. Ale kdo naprosto nemá šanci, skončí. Navíc ta průbojnost je u tohle dělíčka velmi solidní, na čtvrtý tier 110 mm a z goldy 180. Rozhodně si nemůžete stěžovat. Ovšem, rychlost střelby není všechno, jak můžete vidět, tak ten tank rychleji nabíjí, než doměřuje, takže o nějakou tu půl vteřinku minimálně si musíte počkat na to úplné doměření, možná 3/4 vteřinky, takže stejně nakonec i s doměřením to 3 vteřiny trvá, než můžete vypálit, když tedy chcete mít jistotu, že zasáhnete, nebo téměř jistotu. Problém tohodle gunu je pouze je změněný čas doměření a hlavně počet nábojů. Vy totiž dokážete tu produkci těch nábojů opravdu dovést do dokonalosti, no a to znamená, že během chvíle vám zmizí 5, 10, 15, 20 nábojů a vy už máte trošičku zaděláno na problém. Vidíte, že za tu chviličku, a to se tady bavíme o čtyřkové bitce, jsem tady nastřílel prakticky 900 poškození. Teď už tedy 950. A stále má to dělo chuť, to ne že ne, to ono rádo střílí. No ale už mám nějakých 35 nábojů a to při rychlosti střelby 2,15 opravdu mnoho není. A můžete si dovolit i minout, protože za chviličku můžete střílet znovu, to je opravdu skvělé. A co je ještě skvělé, a to si ukážeme za chvíli, tak je vlastně kamo, nebo kamo bonus tohodle tanku. Prostě maskování, když to máte ještě podpořeno právě takhle tím nátěrem, případně jako já ještě tady maskovací sítí, a nedej bože ještě nějak naskillovanou posádku na právě ten skill toho maskování, tak můžete si být jistí, že vás rozhodně mezi těmi čtyřkami jen tak něco nenaspotí. To se ukáže teď, kdy já tady ještě nějak jako stupidně vyjíždím nahoru. Chtěl jsem si tady vylézt, abych ostřeloval nepřátele, kteří přijedou. Valentine 2. Podívejte se, 400 metrů, dobře, to je jasné, že mě nespotne. 370, 360, čiho už se přibližuje. LTPčko na mě tamhle kouká. 362 metrů. Žádný spot. Takže to je naprosto bez problému. M3 líní, tam nějaký ten pancíř je. Takže potřebuji víc než jednu střelu, abych ji hned penetroval. Ale pak už je to bez problému, vidíte to. 300 metrů, pořád žádný spot. Teď už byl na nějaké hranici 270 metrů. Pořád nenaspotoval, takže to opravdu umí tenhle ten tančík a je potřeba toho využívat opravdu na maximální možnost. Tady je slabá chvilka tohle tanku, jeho papírovost, jeho problém s, řekněme, náchylností k poškození munice, ale hlavně otáčení věže. Tam, než jsem to PZ1C zaměřil, to opravdu trvalo. ATPčko automatikou zkusím zaměřit. Bohužel dělá to dobře, chlapec vylezl tam jenom trošičku, to asi bych ho netrefil, ono to dělo není až zase tak přesné, přece jenom bavíme se tady o čtyřkách, takže nemůžete si myslet, že trefíte kdejaký weak spot na 300-400 metrů. Zkouším zapnout binokuláry, jestli tady něco nenaspotím. Bez úspěchu.
Je jasné, že nepřátelé už po mně jdou jak slepice po flusu. Přesto už 14 poškození nastřeleného, takže to opravdu není marné na čtyřkovou bitku. Problém snad ještě další takový, abych to jako dotvořil, nebo abych to dopověděl do úplného konce a uzavřel to, tak problém tohle tančíku je i jeho počet HPček. Vidíte to, že 250 životů, to je opravdu, opravdu malinkato a stačí, když vás něco jenom trošičku lízne, vzhledem k absenci pancíře, okamžitě penetruje a vy přicházíte o život. Nedej bože, aby proti vám vyjela nějaká T40 s houfnicí, případně Alekto s houfnicí. To je pak s vámi opravdu amen. A šance na přežití jsou prakticky nulové. SU-85, vidíte to, nenaspotil mě až teď vlastně. A to už byl pravděpodobně ten Valentine. Ale vy můžete hrát tu hru na pick and boom, opravdu vylézt, vystřelit, máte náboj relativně na tohleto dost, ale samozřejmě, když už to děláte ke konci bitvy, tak to už bych příliš nedoporučoval. 17 nábojů, mám tady proti sobě ještě 4 nepřátelé, mám už 4 válečníka v kapse a více než 1500 poškození. Na takovýhle malinkatý tančík to opravdu není zlé. Já tady nechci se nechávat ostřelovat od LTPčka, byť ono je na ráno, jestli se nepletu, no, kdybych měl nějaký velký roll, nebo řekněme takový dal trošičku na damage. Ale LTP určitě nechci se s ním přestřelovat, teď se stala věc nevídaná, dokonce jsem odrazil, on tedy střílí goldem, ale to mě muselo opravdu trfit někde okolo děla, protože to se vám nestane, jak je rád dlouhý, to můžete hrát třeba 100 bitev s M8A1 a neodrazíte nic. Maximálně občas se stane, že ty malé pásíčky vám něco pohltí, ale to opravdu jsou nějaké flusačky, prostě třetí, druhý týr, jinak s tím opravdu nepočítejte. Já si tady jedu pro Artinu, vidíte, že ty přesuny s M8A1 jsou velmi solidní, lehkým terénem a já si to svištím skoro 60, takže to je opravdu velmi příjemné. Vůbec netuším, kde je SU-85, respektive vidím, že na D7 se ukázalo naposledy, otázka, jestli tam ještě je. Takže raději dělám tenhle veliký oblouk, až jsem tedy narazil na konec mapy, ale to nevadí. Vykouknu, jestli náhodou tady někdo není. Takže jdu si pro Artinu, to by neměl být problém. Pak v podstatě zkusím napadnout nepřátelé zezadu a třeba z toho ještě něco vydolovat. Ovšem LTPčko udělalo asi to nejlepší, co mohlo a začalo kepovat. To je konec konců návod pro všechny, řekněme, méně zkušené nebo nerozhodné hráče. Když máte proti sobě jednoho takhle nepřítele na takovéhle rozlehlé mapě, který je navíc velmi rychlý a může se skovat prakticky kamkoliv, tak jděte kepovat a tím ho přivoláte. Stejně jako mě a tady pravděpodobně mě někde naspotilo to SUčko a to je pro mě velmi nevýhodné. Tenhle ten malinkatý nezbeda nepotřebuje široké pláně, protože se může stát něco velmi nepříjemného, jako třeba, že SU-85B vás trefí a je po vás. Bohužel nedotáhl jsem to do vítězného konce, možná by s tím šlo něco udělat, určitě to LTPčko bych ještě naspotil na vlastně bázi, ale headser také, špatný dohled, toho bych si také určitě uměl vyndat, ale bohužel SU-85B bylo tam, kde bylo a asi se to ještě možná dalo zahrát lépe, nevím. Třeba bych to LTPčko dostal tváří v tvář, ale byl to přece jenom risk, nemuselo by to tak být. Každopádně tenhle ten tančík je velmi zábavný a půjdeme se podívat na tabulku, abychom doobjevili, co vlastně všechno umí. Nakonec za tuhletu bitvu jsem dostal tankistu hrdinu, alespoň taková malá náplast na to zklamání, které zavládlo po tom, co mě sučko dostalo.
nějaké ty stužky, válečník za 6 kg, pěkné, velká ráže. Přece jenom s takhle malým tančíkem není to špatná vizitka, navíc jsem ještě další 4 nepřátelé nastřílel solidně, takže celkem 10 enemáků ochutnalo moje náboje. Co nadělat, když zbytek týmu nezahraje ideálně? Například pro takové pezit 1C je tohleto krásný matchmaking a hlavně parádní mapa, to zrovna pro M8A1 ideální mapa až zas tak není, respektive není to žádný Himmelsdorf, to ne, ale přesto step není tam moc kde se schovat, daleko lepší Malinovka, Redshire, úplně nejlepší patrně mapa pro M8A1, ale samozřejmě to je můj názor, vy můžete mít názor odlišný. Takže 1611 damage s takovýmhle nezbedou je opravdu hezké a nezbeda na stepy opravdu umí zařádit, ne že ne, ovšem musí trošičku vám tým v tom pomoci a když se podíváte na zbytek týmu, tak je to dost smutný pohled. Nakonec třetí tabulka vypálenou výstřel 50, 29 zásahů, průstřelu 23, poškození ze vzdálenosti vyšší než 300 metrů, 1163, opravdu je to pěkný sniper, umíte se trefovat, ale musíte doměřovat, takže trošičku déle než nabijete, tak musíte ještě posečkat na to doměření. Něco vyděláno, dál nic zajímavého, přesto doufám, že se vám tahle ta bitva líbila a že si třeba vyzkoušíte hru za M8A1. Konec konců já jsem na tenhle tančík dělal recenzi, takže můžete se na ní také podívat, odkaz naleznete v popisku tohoto videa a to by asi tak z tohohle bylo všechno, já se budu zase někdy těšit, mějte se.